maminka v porodnici, když se ta naše posluchačka narodila. Já mám pravda schovaný zase pantofle a ne z nějakého sentimentu. Prostě mám doma ještě funkční pantofle, který jsem taky měl v porodnici. Ano, letos jim bude 24 let. No, úžasný. A byly zmíněné pachy a já tohle mám třeba, protože jsem strojař a když jsme chodili na praxi, tak si potřebuješ umít ruce z toho provozu, takže taková ta mycí pasta, já nechci říct ten název, to by byla reklama s těma... Jo, takový ty malinký, ty zdrsněný věci. A to je taková typická vůně, do dneška ji používám a jakmile otevřu tu pixličku, tak hnedka tak jsem dítě zase. Krásný. Rádio Impuls. Žijeme českou klasikou. Písničky z Impulzovic krabičky. Radio Impuls. Muzika za chvilku, třeba Verona Hey Boy, anebo Eláni, Zalúbil sa chlapec. Sledujeme i silnice, stále uzavřená po nehodě D11. Doprava 007 je tady za 3 minuty. Už to určitě víte, že každé všední ráno na vás tady u nás na Impulzu čeká až 100 000 korun a stane se to docela lehce. Konec konců tento týden už jeden z vás 100 000 vyhrál. Musíte udělat zásadní věc, zaregistrovat se do naší hry Halo tady Impulzovi a potom být připravení. Ale třeba Sonja dneska měla smůlu, protože nezvedla telefon. No tak berte ty mobily, když už se přihlásíte a když zazvoní právě vám, musíte říct jediné správné heslo. Halo tady
Impulzovi. Registrovat se můžete na webu Impulzu, v naší žluté mobilní aplikaci nebo SMS-kou na číslo 906 11 09. Takže zase zítra ráno u Impulzových. Partnerem hry je Betano, online sázkovka s moderní aplikací, skvělými kurzy a nadupaným kasínem. No jasně, Betano. Ministerstvo financí varuje. Účastí na hazardní hře může vzniknout závislost. Osobám mladším 18 let Není to špatný, jen jiný, než jsem si přál. Ahoj, tady Marek Stracený. Milí fanoušci, zvu vás na legendární místo s názvem Letenská pláň, kde už 7. srpna vystoupíme a připravíme pro vás večer, který rozhodně nebude ztracený. Ty vole, ať už je pátek, ty vole, ať už je pátek. Nemůžu se dočkat té atmosféry a díky, že na té cestě jdete se mnou. Českou muzikou. Rádio Impuls. Doprava 007. A i teď nejrychlejší dopravní informace z celého Česka. Uzavřená zůstává po nehodě D11 na 14. kilometru ve směru Hradce Králové na Prahu. Vytvořila se tu 4kilometrová kolona a z dálnice se sjíždí na exitu 18 Bříství. Nehoda se stala ještě na 82. kilometru ve směru z Prahy na Hradec. Bourala tam 2 osobní auta v levém pruhu, kolona má 2 kilometry. Na pražském okruhu ve směru k D1 je kolona mezi kilometry 23 a 19. Přerušované kolony a silný provoz převážně kamionů teď čekejte stále na D1 ve směru z Prahy na Brno a momentálně mezi kilometry 158 a 196. 2kilometrovou šňůru hlásí profíci z Global Assistance na silnici 35 u Žipotína ve směru od Moravské Třebové na Mohelnici. A na trase České Budějovice Kaplice u Netřebic narazilo osobní auto do stromu. Na místě probíhají záchranné a vyprošťovací práce a policie tady řídí dopravu jedním pruhem. Dávejte pozor a pevné nervy. Do dopravy se zapojte taky buď zavoláním na 605 222 007 nebo nahráním vzkazu do naší žluté mobilní aplikace se 4A. Šťastnou cestu s Impulzem. Partnerem dopravy 007 je Kooperativa, pojišťovna pro život, jaký je. U nás se pojistíte i vyřídíte škodu online. No a dneska od nás všechno. Loučí se Petr s Renatou. Přichází Ludvík Pospíšil. Ahoj, Renato a Petře. Všimli jste si toho? Ta předpověď včera, předpověď počasí, No. na dnešek naprosto mizerná. No a Ale nakonec... počasí jako velice příjemné. Tak já velice doufám, že i ta předpověď, kterou za chvíli budu číst, zítra vyjde podobným způsobem. Takhle, Možná nosím jak deštník kde, já koukám pořád. teď na aktuální radar a někde tak jako Vysočina, tam jako nějaký deštík je a ta oblast, takže... Zapomněl jsem si sluneční brýle, dneska jsem je pravda nepotřeboval. Mám deštník, ale zatím taky nepršelo, takže je to tak jako něco mezi pade na pade, přítel na telefonu. Nicméně, my jsme od tebe dostali zprávu v průběhu odpoledne, Ano. že hrajeme u řezníka, tak jsme to úplně nepochopili, ale Já pak říkám, už u nám kterého bylo jasno, řezníka, co je to za pana že jsi řezníka? byl v Masně. Ano, Jsi byl přesně nakoupit. tak to bylo. 5 lidí přede mnou, poslouchal jsem vás dost dlouho. Je, tak to je krásný, tak zdravíme do řeznictví tady někde v Praze Tam na ty- Smíchově. Ano, prasečí hlavy za 20 korun. Jo, já myslím, že my, ještě jsem se lekla. Jsem se chtěla podívat na Petra u Račce. To bych si nikdy nedovolil. My ti přejeme veselý večer tady na Impulzu. Děkuju. Ano, Ahoj. krásný večer s Impulzem, ahoj, pokračuje